Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal u dalšího z našich videí. A toto video naleznete v rubrice Aukce a aukce, byť se vlastně o aukci nejedná. Přesto si myslím, ale že by toto video mělo v této rubrice mít své místo. Jak vidíte na své obrazovce, je to malý výsek z našeho e-mailu, z naší e-mailové schránky, kde jsme dostali před Vánocemi nabídku na vánoční nabídku a byla doprovázena i obrázkem po pravé straně, který vidíte, a na tom obrázku mě zaujala jedna jediná známka. A to je tato známka, a sice letecká známka s přetiskem Carlsbad. A protože se mě nezdála, tak jsem se na příslušné stránky podíval. Jedná se o stránky sbírám.cz a jak vidíte, nabízí vánoční slevy 15% pro všechny sběratele v období od 23. prosince 2023 do 2. ledna 2024. A já jsem začal pátrat po té známce, kterou jsem nalezl v rubrice Sudety 1938. To je ona, čili je popsána jako 30-haléřová letecká, přetisk Carlsbad, skladem 4 kusy, po slevě 83 korun 30 haléřů, s tím, že v přetisku je napsáno Carlsbad 1.10.1938 s vyobrazením Hakenkreuzu. Tolik tedy tato vlastní známka, která takto byla nabízena, a proč se mi tato nabídka nelíbí? Odpověď je velmi jednoduchá. Tato 30-haléřová známka byla plánována Československou poštovní správou k vydání po 1. lednu roku 1939, kdy došlo ke změně leteckých poplatků, kde ten poplatek byl 30 haléřů, a tudíž Československá poštovní správa po 1. lednu 1939 začala připravovat vydání této poštovní známky. Do konce druhé republiky, do 14. nebo 15. března roku 1939, to vydání již nestačila a tato známka byla vydána až za protektorátu 22. dubna roku 1939, čili tato známka platila pouze na území Čech a Moravy. Ale předesílám, to datum vydání byl 22. duben roku 1939. A pokud se podíváme na nabízenou poštovní známku, tak přetisk nebo sudetské přetisky vznikaly v období od konce září 1938 do prvních dní října roku 1938. Zde na tomto tedy přetisku Carlsbad, Karlovy Vary, 1.10.1938. A to je ten základní problém. Nevím, jak vysvětlit to, že známka z dubna 1939 má na sobě razítko revolučního přetisku z října 1938. Čili závěr je jednoznačný, jedná se o padělek ke škodě sběratelů. Tolik tedy k této vánoční nabídce, kterou bych standardně nezmiňoval, ale právě proto, že ta nabídka přišla do našeho firemního e-mailu a viděl jsem tedy příslušný obrázek, tak jsem tedy zpracoval toto krátké video.
Děkuji za pozornost a budu se těšit u setkání nad nějakým dalším z našich videí.